Takže je na čase, aby začal nový den. Probuďte se, vyspáči, vstávat a cvičit. Vypadá to, že tento den bude opravdu přinejmenším vydařený. No to musím sama sebe pochválit. Ano, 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 není nic lepšího, než začít šmoulozní den pořádnou dávkou horkých šmorůvkových šmufinů. Takže jeden pro mě, druhý pro mě a třetí pro mě. Chtěl jsem tento šmoulozní den přivítat hudbou Mlsouné, snad to nebylo falešné. Ale kdepak, trupetko, rozhodně to bylo lepší než ty šmufiny. Ne, Nešiko, úplně si narušil celý můj systém. Moje nevšedně vydařené práce přijdou do téhle knihovny. Tahle knihovna je určena pro moje nejlepší práce. Chápu to, Koumáku. Bezva teď do práce, ať můžeme zbytek dne strávit venku. Jda, Koumáku, četl vůbec někdo tyhle knihy? Uf. Samozřejmě, že ano, Nešiko. Po mých knihách je neustále velká poptávka. Ahoj, Koumáku, půjčíš mi pár svých knížek? No, samozřejmě. Chtěl bys raději citáty Šmouly Koumáka, nebo Důvtip a moudrost Šmouly Koumáka? Vezmu si obě. To není žádný problém. Vždy rád pomohu šmoulům, co se chtějí vzdělávat. Díky, Koumáku, ale já dávám přednost procvičování svých svalů. Raz, dva. A dnešek je stvořený pro cvičení. Raz, dva. Co to je? Kdo pustil tu vodu? Ahoj, Kutale. Tvůj zavlažovací systém šmoulů je perfektně, Kutale. Ano, jistě, farmáři. Dnešek je jak stvořený pro zavlažování. Ano, na obloze ani mráček. Prostě šmoulozní den. Na obloze ani mráček. To je příšerný den. Ale. Nejsou to ti malí modří budižničemové? A řekla bych, že podle jejich šťastných tváří a jejich veselých úsměvů je podle nich tento den šmoulozní. To mi stačí k tomu, abych se vrátila do postele. S tím souhlasím! Nebo bych s tím možná měla něco udělat? Tady je mám. Ten nejlepší lék proti štěstí. Semínka nesváru. Schovávala jsem si je pro slunečný den. Přesně jako je tenhle. To je vážně skvělé. Cítím se provinile, že jsme doma, Omnibusy. Dnes je tak šmoulozní den. Mohlo by být lépe. Už jen pár tahů a vyhraju to. To se uvidí. Můj starý hipity, hopity, šmoulí tah a vítězství je moje. Úžasné. Další důkaz tvé bystrosti, kterou si získal věkem a zkušenostmi. No vlastně jsem se to naučil od malých šmoulů. Tak, tady je zasadím. Semínka nesvárů, klíčky své razí, skrz celou zem se úponky plazí, hluboko v lese se opět spojí v kořen zla, toť vůlí mojí. To snad ne, to nevypadá vůbec dobře. Šťastnou cestu, můj drahý kořene všeho zla, plav se daleko a nedovol nikomu, aby ještě prožil hezký den. Nerad ti to říkám, Omnibusy, ale myslím, že to opět vyhraju. Asi máš pravdu, ale je to jen hra. Tak dost! Už mě vážně unavuje, že nade mnou vyhrává takové malé modré nic. Omnibusy, co se ti to stalo? Říkám si, že trocha jarního úklidu by neškodila. Tak ty si chceš hrát, co? Taťko Šmoulo, vylez, ať si kdekoliv. Já jsem tady, ty starý Nešiko.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. U všech šmoulů, co se to děje? Na to snad ne. Jak mohu dělat dobře svou práci, když mi překáží mrkve, co mi visí nad hlavou? Je? No. No tak se na to podíváme. A ne, ne to pozdě. Jejda, Nanku, tohle je opravdu bojovník. Je? A tak ty jsi ten zloděj. A já jsem to nejlepší, co bys řekl na tohle. Tak, co jsem to chtěl? Už vím. Jeden pro mě a druhý pro mě a třetí pro... Trumpetku. Ahoj, trumpetko. Udělal jsem další várku šmourůvkových šmufinů a tenhle je jen pro tebe. Je, děkuju moc, Mlsoune. A teď si můžeš foukat, jak budeš chtít. Siláku, siláku. Co pak, chumáku? Chci zpět své knihy, ty hlavo plná svalů. Ten spuchřelý kořen je jistě tvé dílo, koumáku. Já ho nevypěstoval, ale býval bych rád. Za to může farmář. On jediný tu pěstuje rostliny. Co je to za rostliny? Co to budeš mít? Co to je? Co je tohle to? Za všechno můžeš ty, farmáři. Co prosím? Podle mě jediný šmoula, který by mohl vykopat něco tak strašného, je Kutal. Ano, jistě, jak jinak. Ne, jediný, kdo je zodpovědný za ten kořen, je... Matka příroda. Jsem o tom dokonce přesvědčený. Je už na čase, abychom jí udělili pořádnou lekci. Hurá, za matkou přírodou! Šmoulíčku, na hraní teď není čas. Šmouluj pryč. Řekl jsem, šmouluj pryč. U všech šmoulů. To je divné. Kde se tady vzal ten kořen? No jistě. Může za to matka příroda. Neuvěřitelné. Prostě neuvěřitelné. Očividně má tento kořen na všechny šmouly velmi nešmoulí účinky. Na všechny šmouly kromě tebe. Musíš se mnou, šmoulíčku. Aspoň do té doby, než zničím tenhle kořen všeho zla. Prosím, matko přírodo, chci s tebou mluvit o tom hrozném kořenu. A já s tebou taky, taťko Šmoulo. Omnibus mi řekl, že jsi za to zodpovědný ty. Šmoula pána. Takhle se k taťkovi Šmoulovi nesmí chovat. My se pomstíme, zničíme její obydlí. Jo, zničíme. Ne, ne, moji proradní malí Šmoulové, poslouchejte mě. Mám mnohem lepší nápad, jakou nešmoulí neplechu jí provedeme. Opravdu? A jakou? No, nejdříve musíme najít začátek toho kořene. A pak? Zbytek vám řeknu, až tam dojdem. Lorhydris, no kdo jiný? Takže, moji skažení šmoulové, teď je na čase provést něco opravdu nešmoulovního. Oh, můj úžasný kořen všeho zla obrátil těm mizaným šmoulům životy úplně na ruby. To je krása. Řekla jsem krása, musím si dávat pozor na jazyk. To tedy ano, nebo bys zase mohla říct něco pěkného. Tohle je, moji zlotřilci, chlorhydřina, oblíbená rostlina. Myslíte si, že by se zlobila, kdyby se s ní něco stalo? Haha, cítila by se mizerně. Tahle pila by se nám mohla hodit. To je ale zákeřný nápad. Jdeme na to. Ne, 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 děláš to úplně špatně. Ukážu ti, jak na to. Tak teď uvidíš, jak se pracuje s pilou, koumák. U všech šmoulů, jde to lépe, než jsem myslel. Já to udělám. Šmoulové, co ti tady dělají? To tady opravdu nevím. Odejděte z mojí zahrady, vy malí. Tady máš chlorhydris.
to vás! Tohle ti nažene trochu barvy! Do tváří! Au! Au! Hele, co se stalo? Co tady děláme? Vy opovržení hodní tvorové! Všechno vám vysvětlím později. Utíkejte! Vraťte se, vy ničemové! Zničili jste mi můj překrásný! Ti proradní šmoulové! Přesně tak! Jsi na tahu, taťko Šmoulo. Ano, já to vím. Dnešek se nakonec ukázal být přece jen jedním z mých dalších překrásných dnů. Stačilo pouze najít kořen celého toho problému. No, musím uznat, že jsem moc rád, že je vše zase při starém. To máš pravdu. Hipity, hopity, hop, vyhrál jsem!